Možná byste si řekli, že ten příběh se musel odehrát někdy v dávných dobách patriarchů a všudy přítomných mesiášů. Ale není to tak. Začíná v roce 1805 ve státě Vermont na východním pobřeží Ameriky. To je doba, kdy nedávno založené Spojené státy prožívají období vášnivých náboženských turbulencí. Proti sobě vystupují metodisti, baptisti, presbyteriáni a mnohé další odnože protestantské církve. Právě tehdy přibude k 10 dětem v rodině chudého pastevce ovcí Josepha Smitha syn Joseph junior. Jeho rodiče jsou také nábožensky rozpolcení, oba prý měli aspoň jednou zjevení a mladý Joseph z toho má evidentně zamotanou hlavu. A pak už následují události, které popisuje mormonská tradice. Když je Josephovi 14 let, jde se pomodlit do lesa a zde se mu údajně zjeví dvě postavy. Bůh a jeho syn Ježíš Kristus. Joseph se jich zeptá, k jaké církvi se má v téhle rozbouřené době připojit a dostane odpověď, že k žádné, že všechny jsou na omylu a že se časem dozví víc.